vernisáži naší 4. letošní výstavy, kterou pořádáme díky ochotě a velkorysosti města Loket a Ministerstva kultury. Dnešním naším velice vzácným hostem je pan Dalibor Nesnídal. O které mám řekne pár minutních slov paní Jarmila Sokolová. Děkuji. Děkuju, já se cítím poctěna, že můžu svému kamarádovi zahájit jeho výstavu. A je vidět, že je to velice oblíbený kamarád, nejenom můj, ale mnoha ostatních. A to si myslím, že nejenom kvůli své povaze, ale já jsem přesvědčená, že se všichni rádi chceme podívat na cokoliv on vytváří, protože on prostě mi dělá dobře u srdce. Usmívám se, nemám žádnou depresi. I kdybych byla smutná, tak se podívám na nějaké jeho věci a hned mám pusu od ucha k uchu. A je hezký. Já ještě než bych řekla něco o jeho umění, co si myslím, tak pro mě taky je hodně důležitý, že Dalibor je v naprostý symbioze se svou ženou Olinou. Ona je taky velice důležitá v jeho životě. Já si myslím, že kdyby nebylo Oliny, že by ty jeho věci nebyly takový jako plní života. Tvůrčí je taky nesmírně, ona všechno dělá zajímavě. Přinesla mi jedno vajíčko, velikonoční, ale to vajíčko bylo obtažené přírodní stužkou a bylo tam 7 kráska. Ona si umí ušít bato, umí ušít bundu a vždycky je to ohromně šmrcovní. A myslím si, že teda je potřeba taky, aby ten výtvarník měl někoho u sebe a ukáže mu, no co myslíš? A potřebuje toho poradce, který řekne, no, to si myslím, a myslím si, že od Oliny má Dalibor podporu a obdiv velkou. No a teď Daliborovo umění, který určitě vás všechny, ve vás všech taky probouzí ten úsměv. Dělá prostě pořád něco jiného. Já jsem ho poznala jako skláře. No ale postupem času začal dělat na všechno možný. A tohle, co tady vidím taky prvně zase to používání přírodního materiálu, kdy se bere brčka nebo, já nevím, kosti, zobáky a udělá z toho skulpturu. Schválně se podívejte, jako můj nejoblíbenější je ten nejhnusnější pták na světě, který jsem kdy viděla. Tadyhle to prostě, tomu se musíte smát a zároveň, ježiš, to je naprostá hrůza. Jako to, co on dokáže udělat, nebo tadyhle na tom jsou použitý taky materiály, který našel na svých cestách. Tak to aplikoval do toho. On si taky ty knihy píše. Jako nejenom, že píše svoje se svým textem, ale přepisuje třeba staré pověsti české. A to není jako, že já na počítači, ťuk, vyberu si písmo, ťuk. Ne, on svojí rukou každý písmenko. A je to... Já jsem si myslela, že to je hodně těžký, ale ono to je těžší, než jsem si myslela. Protože to jedna řádka, musí samozřejmě ty řádky být rovně, ne jako, že jo, když my píšeme, ale ještě ta řádka má určitou dílku a do té dílky se musí vejít ty písmenka. Takže on to vlastně píše, jak jsem se ho ptala, 3krát. Nejdřív si tam rozepíše ty písmenka a pak zase vygumuje, když tam byly větší rozestupy a pak, když už to má na čisto, tak to teprve přepíše. Je to tak? No, takže jako to je hrozně pracný. A naděje, že za to dostane zaplaceno, je taky žádná celá 0,2 mm. No takže tohle to je Dalibor v mých očích. Jo a ještě jsem chtěla říct, že vlastně tu knihařinu ho začal učit můj manžel, protože Dalibor je zvědavý na všechno, tak byl zvědavý taky na tu knihařinu. Takže děkuju, Honzo, a určitě si hrdej. Já bych to ještě trošku upřesnil, co říkala Jajina. Ty staré pověsti český nejsou přepisovaný, ty jsou překreslený. To je takový komiks celý. To vyšlo u československého spisovatele, nevím v kolikátém roce, a tohle to je originál. Ta přepisovaná je tamhle ty obrazy světa, to jsou staré cestopisy z roku 1847 a ty jsem přepsal a ilustroval, abych měl co vázat, protože jsem se zrovna učil právě takovouhle vazbu
abych měl co vázat, tak jsem si to musel napsat. No. Pak mě to začalo bavit, tak jsem se naučil nejdřív tu jednoduchou takovou frostovku, pak další. Ale přesto se jako nepokládám za knihaře, ani nemám ty ambice, protože vím, že už to nestihnu. Při té frekvenci výroby těch knížek, když udělám 2 za rok, tak zkrátka nemůžu v tom být nikdy nějaký dokonalej moc. No. A takže u toho dělám ještě další věci a vlastně se to smrsklo jenom na ty deníky. Občas udělám nějakou jinou knížku, tak jednou za 5 let a jinak si dělám opravdu ty deníky, víc toho nestihnu. Takže to souvisí i s těma exponátama dalšíma, který jsou tady, protože ty jsou vlastně taky z těch cest nebo z materiálu, který pozbírám na těch cestách. Tady je třeba ten zobák na tom zoborožci je opravdu skutečný, i to péří. Tahle ty mořské příšery, to jsou zase z Austrálie ty houby mořské, které jsem tam nazbíral. A tak z toho pak se stavují takovéhle příšernosti, které mi jako jediný zůstávají, protože věci, které dělám tak jako na obživu, tak ty nemám, ty se hned prodají. A mně se utěšeně rozrůstá tady ten kabinet kuriozit. Tady ty mumie, lidem se to sice líbí, ale domů to nechtějí, protože to vypadá trošku morbidně. Tamhle je panák, ten je zase z korálu, ze Siberutu, z ostrova Siberut a ten klacek je taky z toho moře. Tahle ten, co se líbí Jájině, co říká, že je takový příšerný, až je krásný, tak ten má zase křídla z cikád. Tam jsou obzvlášť veliký cikády. Tady tenhle papoušek, ten má zobák zase z krabího klepete, který pochází z Formánkovo večeře. Formánka tady budou mít v lokti, myslím, že v půlce měsíce někdy, to tady určitě mají někde na programu, nevím teďka, jestli by nám zase kapela nebrnkla něco. Já bych chtěl ještě podotknout něco k Daliborovi. On je nejenom takový šikovný výtvarník, ale dlouhá léta stál po mém boku v kapele Harry Pill Band, kde vlastně působil jako nejenom muzikant, ale i skladatel a textař. Tak teďka vám zahrajeme písničku, na který on se co by textař podílel. Je super. Ten chlap je super, když otevře kufr. Ten chlap je super, když otevře futrál. Tu pétu trochu do not ani nekouk. Tu pétu profouk a napisky pokládá. Pod sakem má u krku motýla, do čela mu vrhá stín bouřka odřená. Ten chlap je super, když otevře kufr. Ten chlap je super, když otevře futrák. Zakouřenej sám se šlech rozpíná, když ten chlap svý tóny jak špagáty nabíná.
super, když otevře kufr, ten chlap je super, když otevře futrál. Ten chlap se totiž jmenoval Harry Potter.